Ahoj, vítám vás u novýho Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Frej, ahoj. No, hele, budem dneska rozbírat klasicky témata, který se staly ten týden. Vilko, můžeš trošku načrtnout, o čem se tam budem bavit. A, no, takže tady. Euro, ďalej, Copa America, hlavně teda Messi, nějaké prestupy, Sancho v United, ďalej Silva v Lipsku, keďže nám už začína také tento prestupový kolotoč. Ďalej nejaký Victor Moses, Tottenham s novým trénerom, Toni Kroos, Luke Shaw'ho fantastické výkony, Barcelona, Dembele. Takže nejaké proste euro a prestupy. Asi takto nejako by som to zhodnotil. Tých prestupov sa začína pomaličky množiť. Uvidíme, ako to dopadne. Euro, vieme, Česi vypadli, ďalej postupili Angličania, Dáni, Taliani a Španieli, takže aj trošku eure. Takže začneme prvou témou. Luky, máš tu jednu celú A4 o Česku. Výborný. Češi mají můj obdiv, řekl trenér Dánů po výhře. Především chci smeknout před Českou republikou. My jsme sice začali velmi dobře, ale dělali přesně to, co máme natrénované, ale ve druhé půli jsme na začátku měli trochu problémy a soupeř se dostal víc do hry. Myslím, že pro Čechy je to důstojný a čestný výkon. To vlastně říkal trenér Dánska a potom je tady vyjádření ještě trenéra Šilhavýho. Mrzí nás každý inkasovaný gol, který padne, třeba i po naší chybě. Teď to byla chyba rozhodčích. Nic si na nich nevezeme. Mrzí nás to, možná bys to vyvíjelo jinak. Ve fotbale rozhodují maličkosti. Neříkám, že to rozhodlo úplně celý zápas, ale hodně to ovlivnilo. Z rohu... A co tam bylo, ty vole, od těch rozhodčích? Jo, jakože neměl být ten roh, jo. Jo, jasné. Aha, no ale tak to nemá jak kontrolovat jako Varko, že jo, prostě, no. Mhm. Že to je, jako je to jako blbý, ale... Prostě tam je problém, že takýhle věci prostě ti Varko jako neskontroluje, jestli to byl roh, nebo to je stejný jako na přímáku, víš, že třeba... Taky jako by ti nevrátí, dejme tomu fal. Nebo víš, že když... Dejme tomu někoho sfauluješ u vápna, ale ve finále to vůbec nebyl faul. No a pak z toho přímáku dá někdo gol, tak ti to Varko prostě nevrátí, že jo? No jasná. Ještě tak odbočím, trošičku podobný případ byl aj vlastně, pozeral jsem, ty kokso, nevím, aký zápas. Já fakt si nepamětám, aký to byl zápas, ale pozeral jsem ho na STVčke slovenské televizi a tam se Marcel Merček jakože trošku rozčiloval nad tím, že jeden hráč ťahal Lukaku a tým pádom Belgicko hrálo s kým? Nie štvrťfinále, ale ešte 8 finále. S Portugalskom? No. Asi s Portugalskom to bolo, alebo v tom štvrťfinále s Talianskom. Ale možno to bol tento zápas. A niekto ťahal, myslím, Lukaku spadol, on ho neodpískal, samozrejme ten hráč mal dostať žltú kartu, on ho nedostal, prešlo 10 minút a vlastne urobil tvrdý faul a dostal to žltú kartu. No a Merčak rozprával, že vlastne, no keby Varko posudzovalo to ťahanie za ten dres, tak by vlastne mal už červenú, ale vlastne Varko na žlté karty neplatí. Mm-hmm. A takže tam taký ten ďalší taký prípad toho, že fakt neviem už, ktorý to bol zápas, lebo tých zápasov je hodne veľa, ale bolo to proti Lukakovi, myslím, že ho ťahali niekto za dres a vlastne oni sa tam rozčuľovali, že ako funguje Varko, bla bla bla, čo podľa môjho názoru trošičku Varku potom medzi takouto všeobecnou verejnosťou uberá, pretože povedia si, no majú tam video a neposudzujú to, hej, až nedávajú karty, bla bla bla. Ale pravda je taká, že to Varko by rozhodlo samozrejme na žltú kartu, ale nemá to povolené to preskúmavať, čiže vlastne to je, tak, no. Ako, nie je to veľmi vtipne, že máš tam niečo, čím si to môže vlastne pozrieť spätne, ale ty to nemôžeš použiť, OK? Takže... No ale je to dobře, pretože to by sme pak používali na všetko, Varko. Na všetko, no. To, a to už prostě nejde zase. No. Už by to bylo asi veľa, no ale... Ne, 100% to už by bylo přehnaný úplně. No, ale jen tak jsem chtěl povedať, že potom veľa ľudí sa rozčuluje na to Varko, že prečo sa tam nepozrel, prečo toto, prečo tamto a podobné veci, ale ono by sa to asi až hodně kúskovalo. Ešte ďalší prípad, odbočím a vrátime sa tým Čechom, sľubujem. Totálny ale extrém toho Varka v celkovo. 5-metrový offside, myslím, že to bol Insigne, alebo 8-metrový offside, úplne. A rozhodca aj tak neodmával offside, ale počkal si na Varko. Bolo to veľmi komické. Ako fakt seriózne, to bolo totálny extrém. 8-metrový offside, Insigne si to prebral, začal behať na bránu, rozhodca behal za ním.
Akože ďalší prípad, akože Varka, kedy si proste trošku tí bežní fanúšikovia tomu asi nerozumejú, že ako to funguje aj tak, ale nevadí. Máme tu Varko, žijeme s ním a tak. A tento roh, je to škoda, no ja som Čechom fandil, no. Ja sa priznám, som ten zápas nevidel, pretože ja mám teraz dosť taký nasekaný program, že vlastne to aj nahrávame len keď je trošku voľnejšie. Ale v zápas som nevidel spätne nejaké highlightiky alebo nejaké komentáre, hlavne od tých ľudí, čo to sledujú pravidelne, tak mám nejakú predstavu, ako to prebiehalo, ale mrzí ma to, no, lebo Dáni boli poraziteľní, zvlášť keď Česi porazili v 8 finále a zase nespomeniem koho, Holandianov. Jo, Holandianov. Takže veľká škoda, na druhú stranu štvrťfinále top 8 Európy je za mňa celkom fajn výsledok. Jako je to skvělý, ale je to škoda, protože ten druhý poločas tam fakt bylo ranec šancí. My jsme se právě byli dívat jakoby v hospodě, no. Že tam byla jako i fajn atmosféra, že tam bylo jako dost lidí. A, ale je to škoda, no, zvlášť jako v tom druhém poločase spoustu, jakože, prostě ne úplně že vyložených šancí, ale takových jako pološancí, že ty góly tam reálně jako mohly padnout, no. Minimálně jako jeden. Ale zároveň zase Vaclík několikrát podržel, takže jako Vaclík měl fakt výborný euro. Tyvo. Souhlasím. Ale jakože brutální úplně. Jako mě ani moc nenapadá jako lepších golmanů na euro. Jako Sommer odchytal taky jako famózní euro. Sommer a Pickford stále nedostal gól. Taky pravda. Jako nevravím, že chytá nějako famozně, nějaký zákroky tam samozřejmě mal, ale gól nedostal. Jo. A to je jakože velká věc. To je crazy. To je úplně crazy. Čo by som sa ťa chcel opýtať, že čítal som nejaké teda fanúšikovské správy, hlavne teda chlapcov z Bayernu Mníchov v tej skupine. To sa Kuba rozčuľoval na Šilhavého, že tam vlastne urobil nejaké, že tam sú trošku pretlačovaní hráči Slávie Praha. Dokonca niektorí tam volali po jeho odchode, čo mne osobne ako Slovákovi... Ako koho odchode? No Šilhavého. Čo mne osobne... A počkaj, proč hráči Slávie sú tam pretlačovaní? Neviem, také tam boli správy, len tlmočím, ja sa v českom futbale veľmi nevyznám. To mi nepríde vôbec. Že sú tam akože pretlačovaní a akože volali po jeho odchode niektorí fanúšikovia, čo mne osobne ako Slovákovi, ktorý nejakú českú reprezentáciu detálne nesleduje, ani českú ligu, prišlo ako totálny úlet, že vlastne borci sú v top 8 eurá a ešte sa volá po jeho odchode. Práve, no. Ako ja viem, že potenciál poraziť Dánsko tam určite bol, ale keď sa na to pozrieš globálne, tak ste proste v top 8 a dôvod na to veľmi nie je, no. Ale neviem. Ne, určite ne. A hlavne sme porazili ako Holandiany, že jo, proste. S Anglií to také bolo ako vyrovnaný. A skupina Chorvátsko-Škótsko je akože našlapaná. Práve, úplne ťažká skupina. Postúpilo sa ze skupiny, ty vole. Vyřadili sa Holandiani. Za mňa to je ako mega úspešný euro a akože vysoce na to očakávanie, podľa mňa. No ta hra jenom prostě, jako, ta prostě se na tom nedívá moc dobře, no, jakože třeba s Holanděnama to byl dobrý zápas, ale jinak ono směrem dopředu, tam prostě jako chybí kreativita, no, nebo víš, že, jako co, kdo určitě tam byl, tak třeba, jakože vůbec jsem, jako on odehrál dobrý euro, jako masopust, ale mega jsem se divil, že on byl v základu a třeba Adam Hložek seděl, víš co. Přitom Masopust nehraje ani základ ve Slávii, že jo. Což tak možná u něj to myslí, že je protěžovaný, protože u nikoho dalšího... Toto byla právě ta věc, kterou rozprávali, že Hložek vlastně seděl a další věc... A on ale vůbec, on tam ani nešel, kámo. No on tam nějaký širý zápasy z lavičky, ba, ne? No ale kámo, třeba včera, jakože jsem jako vůbec to nedával, jako třeba Krmenčíka včera. To bylo fakt crazy, kámo. On, nevím jestli ty vole, jsem byl jenom už vysazený během toho zápasu, ale byl jsem úplně na straně. A on byl furt v offsideu, kámo, ale furt, jakože on tam přišel právě v závěru a jako, jak tam přišel potom Vidra, tak ten to jako dobře jako rozhejbal a tak. A škoda, že nešel on dřív místo toho Krmenčíka, no. Protože tam šel právě o poločas, myslím, že tam šel Krmenčík. A jako prostě nic, jako že potom mi vůbec jako nic nepředl. Já chápu, proč tam šel, protože je vysoký, chtěl se centrovat, takže jako chápu tu myšlenku, jakože proč ho tam dával, že to jako mělo smysl, ale jako ten výkon byl podle mě úplně hroznej. No. A potom ještě právě další věc si už načrtl týč, co jsem ještě čítal, tak ty fanoušikovské zprávy, komentáře, byla právě ta kreativita, že Šilhavý tam dával bojovníků a ne jakože futbalistů, no. To je, no jako to je pravda, no, to je prostě fakt.
Na druhou stranu To tak jako je, no. uhrál dobrý výsledok, no. No je přesně, ale jako, hele, je to prostě o tom, že realita je taková, že my technicky, jako kdybychom hráli s Holanděnama, tyhle technicky, nebo víš, no jako právě, že chtěli jsme prehradí. hrát nějaký, jo, to prostě no chance, takže ono právě ty bojovníci jako dávají smysl, zvlášť na ty jako větší týmy. A já si spíš myslím, že ta negativita je kvůli tomu, že prostě si vypadlo s Dánskem a Dánsko je takový jako prostě úplně v pohodě porazitelný soupeř, ale za mě to je prostě jako pade na pade, že jo. Že prostě víš, že my jsme nebyli favorit, dokonce i na sázkovkách na českých byli jako Dánové jako favorit, jakože na Česko byl kurz nějak 3,8 nebo 3,7. Jo, takže i v sázkovkách jakoby byli Dánové jakože jako jasný favoriti toho zápasu, nebo ne jasný, ale byli favoriti. Ale chápu, no, že prostě obecně v momentě, kdy porazíš prostě Nizozemce, který jako měli skvělý euro do našeho zápasu, tak to očekávání je potom hodně vysoký, no. Velmi vtipné je to, že Dáni jsou vlastně v semifinále Eura, porazili Wales a Česko a v skupině vyhrali jeden zápas a jsou v semifinále Euro už, takže minimálně třetí místo pro nich. Velmi zaujímavý príbeh. Máme tu aj ďalej poznámku, nebudem ťa ňou trápiť, ale ja som si už prečítal, ide o to, že vlastne Patrik Šik dorovnal na Eure v počte gólov Cristiana Ronalda, majú 5. A keď tak vlastne pozeráme na tie góly, tak idem z hlavy tú tabulku strelcov, ale 3 góly má Harry Kane, ktorý sa včera vyšvihol proti tej Ukrajine, dal tam 2, ale celkovo už neviem, či ich má niekto ešte možnosť obehnúť. Samozrejme, ešte 2 zápasy urobia toho veľmi veľa, no ale Patrik Šik, akože vynikajúce euro celkovo. A my sme sa o tom raz bavili, myslím si, ešte pred nejakým podcastom, že toto euro môže kľudne Šikovi akože vystreliť nejaký prestup. Nevravíme, že Leverkusen je zlý tým, ale kľudne sa môže stať, že niekto príde a sa ozve. Jako je to dost možný, prostě to euro jako funguje a on i když jako neměl nějak extra dobrou sezónu, myslím, že dal snad jenom 9 gólů, teďka nechci kecat, nevím přesně kolik tam měl, ale myslím, že jakože neměl v Leverkusenu nějak jako velkou nebo jako no, velkou no, určitě sezónu. Ne. Ale to euro prostě je tak hraje takovým svým vlastním životem, no. Takže já bych se taky jako nedivil v momentě, protože na Euro fakt předváděl vynikající výkon jako Patrik, jako fakt hrál skvěle. A nejenom góly, ale i v mezihře byl fakt výborný jako. Takže bych se ani jako nedivil, no, kdyby někdo za ním přišel. On vyčníval tak jako nejvíc prostě, nebo Vaclík ještě, no. Vaclík a on. Tak Vaclík bude dvojka v Reále. Myslíš, že půjde do toho Reálu? To nevím, to se dost špekulovalo, ne? A po takom to Eure. Jako já jsem teďka se četl Neapol, což doufám, že tam nepůjde, ty vole, protože tam mají prostě 2 dobrý golmany, tam je Meret Ospina. A jo. A prostě byla blbost tam jít prostě. Podle mě, když by měl jít někam, tak OK, Real chápu jako dvojka, tak v pohodě, ale jinak, kdyby měl jít do nějakého jako menšího týmu, tak by podle mě měl chtít dělat jedničku, že jo? No jasné. A ne jako do Neapole, kde by to mělo hodně složitý, hlavně Meret je Ital, ještě je mladý, že jo, to podle mě bylo tam, ne, jako, nemyslím si, že by Meret začal dělat dvojku, byl by náhradník. Ale stále, jakože branka v relativně dobrém věku, zdarma, myslím si, že branka, po tomto euro, které mal famózne, možná se ozvat nějaký klub, víme, že těch brankárov prostě týmy zháňají stále, buď nějaká dvojka do velkoklubu, alebo do menšího týmu jednotka. Že celkom jo. Fajn. Jako ten Real bych mu hodně přál. Tak jo, to by bylo super, hoci dvojka, ale to by bylo parádné. No jasně, to by bylo skvělé. A ještě taká jedna věc, víme, že Alex Král mal zlé euro, ne? Takže o tom můžeme trošičku. Nevím, či včera nastupil, alebo nie, lebo já jsem bal fakt včera mimo futbal. Ale o něm se dlouho rozprávalo, že má jít do Premier League, už to bylo jako tutovka skoro. Dalo se povedať, čakalo se na euro, ale po tomto euro to asi padne, ty kokso. Taky si myslím, že to asi padne, no. Tam se rozprávalo fakt, dokonce, jako fakt neměl dobrý no, euro. Se rozprávalo o West Hamě dokonce, že město Nobla by tam mali za podobně. Ale čo jsem čítal, čo mi písali chlapci, čo jsem viděl, tak to bylo katastrofálne euro z jeho strany. Takže hoci mohl mať dobrou sezonu v Rusku, ale odvedieš 3-4 zápasy velmi zle na euro a zrazu povedia si OK, tak on na toto úroveň asi ještě nemá, alebo vůbec. No právě, tam prostě byl problém, že ho vyřadil Holeš, že jo, a ono bylo by vtipný, kdyby ten přestup nakonec dostal Holeš. No právě. Víš, že prostě jakože, a nedivil bych se jako tomu, no. No právě. Že proti těm Holanděnům fakt předvedl výborný výkon, jako no.
a je soubojový typ. Si myslím, že v Premier League jako v nějakém tom menším týmu by se jako klidně jako uchytil, no. Otázka fotbalové, no, tam už jako to je takový, že no, nejsem si tím úplně jistý, ale mega bych mu to jako přál právě a v nějakém klubu, který podobně jako Vezem to má nastavený, že jedou hodně jako přes fyzickou sílu, hodně běhavý typy a tak, tak tam by jako mohl být hodně zajímavý, no. Souhlasím. Velmi, jakože Česi si urobili skvelé meno a môžeme očakávať podľa mňa nejaké záujmy. Napríklad už aj keď nie, vravím, že hneď po Eure, ale už keď máš výborné Euro, teraz odvedieš dobrú sezónu v tom svojom týme a automaticky si vpred proste. Pamäť no, tých scoutov proste funguje. Zaujme teraz Holeš napríklad zaujal na tom Eure, dajú si ho do nejakého shortlistu, budú ho scoutovať a zrazu povedia OK, tak on je fakt dobrý a hrá iba v tej českej lige, vieš, a ďalší rok môžeme počuť ďalších Čechov, ktorí prerazia v Európe, takže Česko si urobilo skvelé meno na Euro, akože určite lepšie ako Slováci, no. Hele, to určite a další vec je, že proste Slávie dělá výborný jméno jako českýmu fotbalu, jako poslední 4 roky. A už z té Evropské ligy prostě spoustu Čechů jako má dobrý jméno kvůli Slávii, která jako předváděla jako výborný výkony proti všem těm velkým týmům. A vlastně vyřadili i Leicester, že jo, vyřadili Rangers a teďka se to jako vlastně potvrdilo ještě i v té reprezentaci. Takže já si myslím, že zvlášť jako hráči, no obecně prostě jako český hráči, ale primárně možná hráči Slavie budou mít dost jako otevřený dveře, no. Souhlasím. Skvěle to robíte v tom Česku. Jsme hrdý a spokojený, ne, ale jinak jakoby, jakože celkový zhodnocení Eura, tak za mě jako vysoce jako pozitivní prostě. Dostat se takhle daleko, vyřadit Holanďany, postoupit z těžké skupiny, za mě jako vysoce nad očekávání ale zamrzí a určitě to. Se zaslouží pochvalu. Jo, hele, tak jasně, jako včera bych mluvil jinak, protože prostě včera jsem byl naštvaný, že jo. Potom zápase samozřejmě chtěl jsem vyhrát, věřil jsem, že postoupíme, ale to je asi přirozený. Ale jakoby takhle s odstupem nějakým, tak to hodnotím jako vysoce pozitivně, no. Kdyby se prohrálo s Anglickom v tom čtvrtfinále, tak by všetci zpívali, že to je výborné Euro, no. Přesně tak, no, přesně tak. Pojďme na dvojku, ta je vlastně těž o Eure, nevím, já jsem, len viděl jsem nadpis a jsem z něho zrozený. Deschamps zaplatil za nominování Benzemu. Francouzský národní tým vypadl z Euro 2020 už v 8 finále turnaja. Kritika tohto zlyhania padá nielen na Didiera Deschampa a Kyliana Mbappého, ale aj na Karima Benzemu. Didier Deschamps a Kylian Mbappé sú dva ľudia, na ktorých padá najväčšia kritika po vypadnutí francúzskeho národného týmu z Euro 2020 už v 8 finále turnaja. Ukazuje sa však, že existujú ľudia, ktorí môžu časť viny za prehru Francúzov viniť aj hádzať tú vinu vlastne aj na Karima Benzemu, ktorý zaznamenal 2 góly v zápase so Švajčiarskom. Francúzsky novinár sa pokúsil vysvetliť svoje zdôvodnenie v rozhovore pre RTL. Počas tohto Euro Didier Deschamps zaplakal za nominovanie Karima Benzemu. A nehovorím o tom, že Karimov návrat nebol oprávnený, ale bolo neskoro. To všetko narušilo všetky taktické predpoklady vo francúzskom národnom týme. Áno, Benzema je F1 a Deschamps je jedným z najlepších jazdcov, ale vykonať veľa vyladení na začiatku závodu nie je najlepším riešením. Tento spásonosný návrat by nám mohol dať ďalšie šance, nebyť toho, že prišiel tak neskoro. Vzhľadom na predčasné a prekvapujúce vypadnutie francúzskeho národného týmu sa čoraz viac hovorí o možnej zmene reprezentačného trénera. Deschampov súčasný kontrakt platí do roku 2022, sám však nechcel na pozápasovej tlačovej konferencii komentovať svoju budúcnosť. Začnem od začiatku, od konca, pardon. Čo týka toho Deschampa, tak ja už som to viackrát načrtol, že Zidane je veľkým adeptom. Bez ohľadu, už vlastne pred Euro sa o tom hovorilo, že Zidane chce francúzsku repre. Šéf toho France Football Federation povedal, že Zidane je možným nástupcom, respektíve on tak, akože ho tam doslova tlačil. Po tomto Eure neviem, stále sú majstri sveta, teraz vypadli veľmi skoro, neviem ako sa rozhodnú, ale myslím si, že ak by Deschamps v skutočnosti, akože skutočne odišiel, tak logická voľba je samozrejme Zidane, to by bolo akože hodne, hodne zaujímavé, Zidane vo francúzskej repre. No a čo sa týka toho Karima Benzemu, nehnevajte sa na mňa, akože nebyť Karima, tak Francúzi sú ešte vo väčšej prdeli, ako sú. Ako
aké taktické pokyny, akože ja viem, že Giroud je typologicky iný útočník, že keby tam hral Giroud miesto Benzemu, že je to trošku typologicky iné, ale Benzema podľa mňa mal veľmi dobrý turnaj. Na to, že nebol vo francúzskej repre tak dlho, tak by som povedal, že práve Benzema mal brutálne dobrý turnaj. No práve, práve, byl skvělej Benzema úplne. A to je takový to, že klasicky vypadlo se, tak se to hází jako na všechny. Klasicky ten zápas se dokonce házel i na Pogbu s tím Švýcarskem, přitom on měl brutální zápas, ale že celkovo extrém. Euro by som povedal, že mal Pogba velmi dobré, jo, brutálne úplně dobré. Kámo, ale jakože celkově měl dobrý Euro, ale ten zápas se Švýcarskem, kámo, byl totálně nezastavitelný. A ten gól? On vytvořil snad, jednak ten gól úplně brutální, kámo, ale kolik on vytvořil šancí, ty kolmice, co tam dával, to bylo úplně z jiného světa, kámo, to je jako, že jsem dlouho neviděl takhle dobrý výkon středního záložníka, jako fakt byl výborný. Souhlasím, celé Euro bylo brutálně, brutálně. No, no právě, ale víš, jak to potom, jako, že víš, že vypadne se a stejně jsem viděl někoho, že kritizoval Pogbu. Jenom z toho principu, že je to prostě Pogbu. To absolutně není na místě. No, a jako fakt hrál skvěle a to stejný Benzema, kámo. Jako nebyl tak dominantní jako Pogba, ale taky měl skvělý Euro. A klasicky vypadlo se a kritizuje se Benzema ještě, když v tom zápase dal dva góly, ty vole, jakože to je úplně jako mimo. Totálně crazy. A hlavně oni řeší nějakou taktiku, kámo. Ty vole, tam v 90, nebo víš, že řeší nějaký taktický jako pokyny, že by to byl jiný, kámo. Oni ani neřeší, kdo je defenzivní záložník a kdo je ofenzivní záložník. Oni podle mě Makeleleho a toho, vole, a Bruna by dali na stejnou úroveň, že jsou oba záložníci, vole. Víš, takže jako potom slyšet od novinářů něco jako o taktice, ty vole, že něco takticky nesedělo, tak je jako úplný úlet. A další věc je, že kritizuje se taktika, že tam Benzema nesekl v ofenzíve a na druhé straně povím, aká byla taktika hrát s Rabiotom na ľavom wingbackovi a s Pavardom na pravom. Kámo, no to je úplně v píči, a jaká byla taktika hrát s Tolisem na pravém křídle. Další věc, jakože bavíme se, že bavíme se o tom, že Benzema narušil taktiku, jako OK, protože Benzema je typologicky jiný hráč jako Giroud, který tam hrál po jiné roky. Já nevravím, že nie, ale ako můžeme povedať takúto vec, kritizovat Benzemu a potom vidět na pravom wingbackovi Pavarda, na ľavom Rabiota, alebo ako si ty povedal, Tolisa na pravom křídle. Ako, to je jako úplně šílený. Keď chceme kritizovat taktiku Francouzů, tak začneme hledat asi tam něco. Že jo. Ako môžeme hrať s Pavardom na wingbackovi, s Rabiotom na ľavom wingbackovi a podobné veci, no. No jasne, hej, ako to bolo fakt jako crazy, ja som jako třeba, jak som videl tú sestavu, ja WTF, proč kurva dáváš wingbacky, když tam máš na křídlech, nebo na tom wingbackovi práve Rabiota s Pavardem, jo, protože to proste nechceš udelať tohle. Jako ja s tou kritikou jako Deschampa úplne souhlasím, jakože upřímně mě se nelíbili, ani když vyhráli jako to mistrovství, tak jako byli dobrý až v semifinále a ve finále. Ale nevím, mě ten jako fotbal Deschampa třeba jako vůbec jako nebaví, no. Mě celkovo na, teraz jsem si to uvědomil počas tohto Eura, že celkovo mi přijde, že všetci tu, ty reprezentační trenery jsou brutálně jakože vysratí zo súperu. Všetci to berou absolutně pragmaticky, defenzivně, ale že brutálně. Já si ani nepamětám, že který tým za posledné roky hral na Eure, že brutálne pekne. Teraz sú to Taliani, ktorí hrajú fakt veľmi dobre, ale po minulé roky, akože Portugalčania a podobne, aj teraz na tomto Eure, akože Angličania nemusím ani komentovať. Včerajší zápas Ukrajinou nevidel som, ale celkovo. Traja stopéry, dvaja wingbacki, dvaja defenzívni záložníkovia, traja ofenzívni hráči vpredu. Proste každý jeden tým to podľa mňa berie veľmi tak akože defenzívne, akože boja sa, neviem, či sa boja, že nemajú nič nacvičené. Alebo prečo? Ale každý to berie nejako moc defenzívne, nikto nechce dominovať, ja som z toho taký, že neviem. A Deschamps toto tu, čo vystraja. No, ja si práve myslím, že to je tím, že ty turnaje sú proste krátky. A fakt tam rozhoduje jedna chyba a práve v momente, když hraješ možná ofenzívne, tak sa bojíš, že tam udiaľ nejakú chybu. Neviem, že defenzívne, že víc na istotu, upřímne, taky práve neviem. No. Ale úplne s tým tako souhlasím. No jasné, lebo aj Taliani, akože včera záloha Talianov pred dvoma dňami, či kedy to hrali, bol vlastne, že Jorginho, Barella, Verratti. Ako nič proti tomu, ale akože tiež tam chýba taký úplne, že ofenzívny záložník, alebo niekto, vieš. Proste Verratti sa ani, Verratti 25 metrov od superovej brány, ani proste to nie je nulové nebezpečenstvo, to ani brániť nemusíš, chápeš? No jasne, no. Jorginho Deto, takže celkovo mi to všetko príde také moc, také málo odvážne proste. Portugálci Deto, dali prvé zápasy Bruna, ten mal katastrofálne Euro, ale za ním bol ty vole Carvalho s Danilom. No práve, no. Neviem, prečo to deje, ale
Je to škoda, protože potenciál těch mužstev je obrovský, ofenzivní hlavně. No právě, právě. A oni hlavně často i ty zápasy těch repre jsou hrozně jako nudný. No, souhlasím. Ale jakože fakt jako často, jako, jo, jsou některý zápasy na tom Euro jsou jako dobrý, ale spíše to jako zajímavý jako emočně než fotbalově. Mm. Že víš, že to prožíváš, protože prostě je to velký turnaj, ale fotbalově to jako často není úplně žádná hitparáda. Mm, souhlasím. Mě Taliani baví nejvíc. Celé Euro od prvého zápasu Talianov s výjimkou Rakúska zápasom viděl všetky zápasy. Dúfam, že mi to aj tak vyjde, že uvidím aj tieto ďalšie zápasy týchto Talianov, pretože toto je fakt, toto človeka baví. Taliani, to je radosť pozerať. Keby mám vybrať jedno, ja ani popravde nefandím Angličanom na Eure, hoci som pred Eurom tvrdil, že chcem, že by Angličania vyhrali, ale očakával som trošičku iný futbal, iné zostavy a podobne. Ako náhle Angličania zlyhali, fandím Talianom a dúfam, že to celé vyhrajú. Majú teraz Španielov, ktorí tam sú, a verím, že vo finále porazia buď Dánov alebo tých Angličanov, pretože za mňa si to fakt zaslúžia oni, ale úplne vidím reálny scenár, vyhra to Southgate, štvoročná zmluva a ideme proste na World Cup. Hmm. Jako já bych to přál asi dál. Já hlavně nechci, aby vyhráli Španělé. No to úplně. Protože tým fandím najméně asi. No to já taky s tím jejich fotbalem, to je šílený. To se nedá dívat. Ale já asi nejvíc to přeju Dánům, no. Ale to je tak jako taky no, typický, to je typické, že prostě fandíš outsiderovi, no. Takže, a zároveň i vyřadili Čechy, takže taky by to Euro se hodnotilo jinak, kdyby jsme vypadli s vítězem potom, kdyby to Dánové vyhráli. Ako to asi ano, ale osobně, jak by bylo v finále, dajme tomu to Dánsko-Taliansko, tak já vím, že veľa ľudí by fandilo Dánom, že velký úspěch a podobně, ale za mě ty Taliani si to zaslužia fakt od prvého zápasu. Brutálně dobrý futbal, brutálně dobré ale výkony, dominantné. Nevím, či by som fandil tým Dánom, hoci příběh by to byl krásný s Eriksenem. Právě, právě, právě. I s tím Eriksenem bylo by to takový symbolický prostě, no. Takže nevím, já jim určitě budu přát, no. A proti Angličanům, hej. Jo, jo, jo. Jakoby, hele, Angličani, kdyby hráli s jinýma hráčema, tak bych jednoznačně jako fandil jim, ale to je výběrem těch hráčů, ty vole, nebaví mě prostě ten Angličan, nebaví mě vůbec jako ten fotbal. Jsem rád, že konečně začal hrát Luky, jako Shaw. Jo. A to jsem jako rád, to určitě je včera dvě Ačka. Jako super, no, on je výborný, fakt jako Lukáš je fakt skvělej teďka. Ale jinak mě ty Angláni úplně jako nebaví, přitom oni by byli ready, no úplně by poskládali dvě brutální mužstva. Mm-hmm. Oni mají fakt hrozně široký kádr, úplně v klidu by dali dvě mužstva a potom i to druhý by bojovalo jako klidně teďka o semifinále, no. Mm-hmm. A keď včerajšiu zostavu pozerám, ako už to bolo opäť trošičku také, že lepšie, no, ale ale no, Sancho, Mount, Sterling, Kane, Declan, Phillips, Walker, Stones, Maguire, Shaw, Pickford, no, ako to už nie je až také zlé, že dá sa na to podľa mňa nejako akože pozerať. A výkon nechcem hodnotiť, fakt som zápas nevidel, ešte keď pri tých Angličanov chcel by som trošičku akože skritizovať možno Declana Ricea, ktorý podľa mňa nemá nejaké že zvlášť špeciálne euro. Neviem, že je zlý, ale akože asi sa ukazuje, že proste asi to nie je ten 70 miliónový hráč. Mm-hmm. Ja osobne moje pocity celkovo z Anglicka. Vyzvihnúť Lukáša, ktoré sme chceli povedať, ktorý potvrdzuje, že aktuálne bez randy podľa mňa nenájdeme lepšieho ľavého obrancu na svete. Seriózne. Jako skvelé. A to jsem nečekal, že řeknu, tak fakt výborně hraje Lucas Hernandez. Mm-hmm. A jako fakt skvěle. A to i dopředu, i do, jako nejenom dozadu, ale i směrem dopředu, že fakt byl výborný. Jako, a byl obrovský rozdíl, když hrál a když nehrál. Mm-hmm. Ve Francii. Ale Lukáš prostě má tu nastavbu směrem dopředu. No, takže jako asi momentálně fakt jo, jako já jsem na tím popravdě nikdy nepřemýšlel. Ale asi momentálně fakt jo, protože hraje jako výborně a taky mě jako nikdo nenapadá. No. Nenapadí se nikdo, jakože fakt možno samozřejmě Robertson, který mal určitě lepší rok jako Trend a podobně, ale jakože Lukáš podle mě ještě větší nadstavba prostě. Seriózně, jako já si osobně myslím a stojím si za tím, že Shaw je aktuálně nejlepší na výběh na světě. Right now, dajme tomu právě teraz plus nějaké 3 měsíce 4 zpět, hej, nějaká taká samozřejmě historie výkonu musí být. No, nenajdete lepšího levého beka. Seriózně. Jako asi ne, no. Což je docela hustý, ty vole.
Čo je dosť husté, no. Okay. Takže je to No jdeme slandové. dál. Pojďme dál. Italové začínají na euru snít o titulu. Itálie porazila lídra žebříčku FIFA Belgii 2-1 a přestože nepatřila před turnajem k největším favoritům, začíná se již opatrně snít o titulu. Italové by trofej získali i pro zraněného Spinazzolu, jenž v závěru duelu si poranil achilovou šlachu a opustil hřiště na nosítkách. Tohle si nezasloužil, byl jedním z našich nejlepších hráčů na turnaji a i kdyby příští zápasy nehrál, bude jim pro nás i nadále. Jsme velmi smutní. To, co se mu stalo, vypadá vážně, řekl na tiskové konferenci Mancini. Je to pro nás velká ztráta, zkusíme se dostat úplně přes všechny už jenom kvůli němu, to řekl Insigne. Ty vás jsem zapomněl, že vlastně trénuje Mancini, ty vole, to jsem taky neslyšel od té doby, co odešel ze City, ty vole. Asi nepozeral na Talianov, že Mancini nevíš, že jich trénuje? Jo, jakože jo, ale prostě vůbec mi to, vůbec ty vole mi to nedopláš teďka, jak to, že jo. Kámo, tak ty vole Mancini, jako ty vole, to je taky hustý, protože on neměl nějaký úspěchy, ne, jak od té doby, co odešel ze City. Koho on trénoval? Inter? No nevím. Ne, Inter netrénoval. Koho ne, Inter trénoval? Ne. Inter trénoval předtím, podle mě, já i nevím právě, ty vole. Podívám. Alebo rovnoval Taliansko, lebo v Taliansku má brutálne čísla, neviem, či on tam ešte nejakých 35 zápasov snad neprehral, alebo koľko už. Koho to mal? Man City, Galatasaray, Inter bol, 2014-2016, takže dobre si to si pamätal. A potom bol Zenit, kámo. Jo, on bol v tom Zenitu, no. Jakam on čel ze City do Galatasaray, ty vole, to je taky ale dlouho, ty vole. 2013 skončil v City, kámo, to je právě, skoro 10 let, no kámo. Právě, to by to se ani krvej, nepovedal, to no je v prdeli. Vůbec. To je v prdeli. To kdo bol ještě po něm, to bol Pellegrini po něm, ne ještě, jo, ty krása. Myslím, že šel Pellegrini potom, no. Hustý, ty vole. A proč on skončil 2013, ty vole, v tom City, však, aha, tedy vyhrali United titul a oni ho hned vyhodili? Asi jo. Hodně zaujímavé. Byla ta poslední Fergusonova, ne? No, práve, a tam skončili druhý. OK, City vtedy. No jasne. Bolo tiež veľmi uletené. No to je ono. OK, a čo týka toho Spinazzolu, tak to bolo šialenstvo. To bolo, on viem, že mal aj tento rok brutálne dobrý, parádny, odkedy odišiel z toho Juventusu, veď vlastne aj tá čiaska akože odzrkadľovala, za ktorú šiel od toho AS-ka, ale ja som si stále povedal, OK, tak talianska liga a niečo, trošku také predsudky, že Spinazzola a tak. Ale keď som ho videl po tejto sezóne, ktorú má výbornú hrať na tom Eure, tak som si hovoril, tak ten borec je inde. To suverénne, to ja som nevidel tak skvelé výkony ľavého beka. Vravím, Lukáš Spinazzola, to sú dva hráči, ktorí sú fakt famózni na tej ľavej strane počas tohto Eura. A čo je Spinazzola, vieme, že on je pravák, hej, takže on by teraz kým hrať tú pravú stranu skôr a Lukáš ľavú a za mňa sú to najlepší akože krajní beci na Eure. Čo je ale škoda, on si roztrhal achilovku a vraj má byť out na celý rok. A to už je pruse. No, ja som čítal, že môže byť out až rok. Čo je vo veku 28 rokov, už trošku možno aj problém, že ako sa vráti, kedy sa vráti. A vieme, že proste, myslím si, že Mourinho trošku tiež zaplače. Trošku viac zaplače. No to 100%, ako no. To je ako 100%. Takže otázka, či by vlastne, keby sa nezranil, či by potom Eure vôbec ostal v tom AS Rím, pretože myslím si, že práve Juventus by sa hlásil z jeho, akože bojoval by o jeho návrat. Jo, jo, jo. A rovnako aj všetky iné týmy, pretože to bolo fakt brutálne Euro. A minimálne by ho dobře speniežili, že jo? No určite áno. Vík on stal 30 miliónov, keď šiel do Juventusu. Ako viem, že tam bola výmena hrácka, hej, že on išiel za Pellegriniho a podobne, ale po tomto Eure mi ho fakt dobre speňažili, no a Interu by taký hráč bodol, hoci 28 rokov, ale keď si predstavíš, aký tam na ľavej strane behá akože Alexandro, tak nehnevaj, keď sa na mňa Spinazzola ho trikrát strčí do vrecka, no. Myslíš do Juventusu teda? Do Juventusu, keby šiel napríklad, no. No ale vidíme, že to zranenie je vraj vážne. Ja som včera čítal, že rok. To môže byť. Aha. No, ty vole, aby si tam to vypadal jak sval, že bude za dva týdny ready. No ja som tiež tak práve, ak tam behal, tak si rovím, no tak okej, tak už skončil na Eure stehený sval, ale vraj, že achilovku si rozdrbal, no. To mi zajímalo, kdy, proste ve sprintu. No, on tam behal proste za tým hráčom, on sa tam chcel nejako obhodiť, behal a sa chytil, vraj, no tak stehnul. Ale mne to prišlo jak klasický práve, jo. Proste hamstring. Jo, úplne, no. No. Neveľmi šťastný príbeh, lebo fakt si robil brutálne meno na tom Eure. No, to stopro, ako no.
Messi poslal Argentinu do semifinále a siaha na Pelého rekord. Argentinskí futbalisti postupili do semifinále Copa America. V sobotnom štvrťfinále zdolali Ekvádor hladko 3-0. V ďalšom kole sa stretnú s Kolumbiou, ktorá vyradila Uruguay, keď v rozstrele uspela 4-2. Duel skončil 0-0 po riadnom hracom čase. Argentínčania vkročili za víťazstvom v 40. minúte, keď sa presadil Rodrigo de Paul. V závere zápasu pridal druhý zásah Lautaro Martinez. Na oba góly prihral Lionel Messi, ktorý v nadstavenom čase uzavrel skóre. Dosiahol svoj 76. gól v národnom týme a na vyrovnanie juhoamerického rekordu Brazilčana Pelého mu chýba jediný zásah. Všetci ho nasledujeme. Opäť ukázal, že je rozdielový hráč, povedal Lautaro Martinez o svojom kapitánovi. Copa America ide úplne mimo mňa. Ja sa priznám, absolútne ke euro toto vôbec nesledujem. Ja len viem výsledky. Viem, že Brazília je v druhom, akože na tej druhej strane toho pavúka, že sa vlastne môžu stretnúť vo finále. Argentina, Kolumbia, Brazília, Peru, takže dosť možno fakt Argentina, Brazília bude v finále a tam sa o tom rozhodne. Inak to ide úplne mimo mňa. Keď sme pri Brazílii, veľmi ma tak akože milo prekvapilo to, že napríklad zápas Brazília-Chile, tak náš Fred odohral 90 minút v základe. Okay. A že vlastne pravidelne hraje základ, co je také, že wow. Ale tak oni tam Brazilci nemají jako nikomu moc dobrýho prostřed ani, ne? Tak je tam... Tam je Casemiro, Fernandinho, ale ten už je taky starší, že jo? Fernandinho nie je ani v dominácii, je tam Fabinho. Okay. A jo, Fabinho, na něj jsem zapomněl. Ale... Oni tam je všichni úplně defenzivní ty záležníky, teda. No. Takže vraj vlastně Casemiro, defenzivní Casemiro a Fred je prostě bojovný, který to tam odbehá, no. Jo. A takého práve hráča v Brazílii nikdy nemala, no, posledné roky. Že oni tam mali fakt dve typické šestky a potom nejakých Coutinho a podobné veci, no. No jasne, no. Fred je tam taký jediný, taký fakt akože behavý. Potom tam majú ešte Paketu, ktorý mal celkom dobrý rok, ale ten taký ofenzívnejší trošku a fakt Fred je tam typologicky taký jediný fakt behavý, no. Ale keď má zase vedľa sebou Casemíra, pred sebou má, dajme tomu, toho Neymara, Jesusa, Firmina, tak akože dáva to celkom zmysel, no. Keď to nemusí nejako tvoriť tú hru a za sebou má Marquinhos sa s Thiagom Silvom. No. Yes. Takže toľko k tej Brazílii a k tej Argentíne. Sám som zvedavý, ako to dopadne. Ja asi fandím Argentíne, fandím Messimu, aby to vyhral. Bude to 1-1 s Ronaldom, hoci Copa Ameriku. Ja trošku radím akože nižšie ako euro, ale na druhú stranu tak Messi za to nemôže, že proste sa narodil v Argentíne, tak vyhrá majstrovstva Južnej Ameriky a teraz akože jak má vyhrať euro, keď je Argentínčan, hej, proste doteraz tú kopu nikdy nevyhral, keby ju vyhral, tak za mňa by to bol veľký úspech pre Argentínu, pre neho, my Európania možno to prežívame menej, ale vyhral by tú medzinárodnú trofej. Jo, hele jo, určite by mu to brutálne pomohlo, ako ja Copu Ameriku. Pro mě to takový úplně jakože jako fakt nezajímavý úplně. Jako já asi jediný zápas, když bude Argentina ve finále s Brazílií, tak to finále se podívám. To si pustím. Ale asi když bude Argentina s někým nebo Brazílie s někým jako jiným, tak se na to ani dívat jako nebudu. Souhlasím. Nevím, no to není to pro mě vůbec jako atraktivní a euro se to podle mě vůbec jako nedá srovnávat s eurem, no. Je ta kvalita těch týmů jako je úplně jinde. Ale mně přijde, že Copa America je skoro každý rok, ty vole. Minulý nebola. Že, no minulý ne, ale že hrozně často, že to není jak euro, víš, který máš jednu za 4 roky. Ale je to tam totálně nepravidelný, mi vždycky přijde, o, se domluví, takhle to střádáme tu kopu. Hej, no, je to tak, raz za 3 roky, víš, raz za 2 roky. No, že je to úplně nějaký jako zmatený, zmatečný, nevím. Já úplně nejsem fanoušek té kopy Ameriky, ale chápu prostě pro... Je to z toho majstrovství Južné Ameriky prostě. Právě. A pro Messiho by to bylo jako určitě velký úspěch. A oni to tam berou jako vážně v té Argentině, nebo celkově v Jižní Americe to berou vážně tu kopu. Jak mi euro. Takže by to určitě pro Messiho byla velká věc a zavřel by určitě pusu spoustě fanouškům, který právě třeba některý Ronaldo řadí, víš, kvůli jakoby úspěchu v reprezentaci. Souhlasím, určitě ano. Co by mě tak zaujímalo, taká možná je otázka, že... Vieme, že keď sú majstrovstvá sveta, tak to samozrejme pozerajú, Južná, všetci to pozerajú, ale že či je sledovanosť Eura napríklad, kde sa fakt hrajú veľmi dobré zápasy, hrajú najväčšie hviezdy, aj práve z tej Južnej Ameriky. To by mne zaujímalo, ale myslím si, že asi jo. Pretože môžem asi povedať, že Európania tú Copu Ameriku až tak nesledujú, samozrejme niekto áno, ale tak vo veľkom nie, ako majstrovstvá sveta a podobne. To tady nemá žádný promo, kámo. Já bych ani nevěděl, že se hraje Copa America, kde bychom nedělali podcast. No jasné, no jakože promo to nemá žádné, ale už když se někdo jakože vyhledá nějaký taky ty hardcore fanoušikově, ale či to platí opačně, že
že či to euro je sledované fakt iba v Európe a že tých fanúšikov v Ázii, v Amerike to vôbec nejako, či ich to zaujíma proste. No, pretože to mňa taky zaujímalo, tie týmy sú v podstate ako na majstrovstvá sveta tam a povedzme si úprimne, Európa má dlhodobo najvyššiu kvalitu, však poslední víťazi majstrovstiev sveta sú stále európske týmy. Jo? Od roku 2002 vlastne nevyhrála Južná Amerika. OK, takže či proste to berie tých fanúšikov mimo Európy, pretože tí hráči tam hrajú fakt najlepší. Keď si vezmeš Portugalsko, Francúzsko, to sú tie hviezdy tých tímov, ktorým tí ľudia, Američania, Ázičania fandia. A tí hráči sú ich obľúbenci, hej? Takže či sa to sledujú alebo nie. To normálne by ma fakt zaujímalo. Jako mne taky, jako ja si spíš myslím, že jo. No ale taky by mě to zajímalo. Bylo by to možná jako zajímavá statistika, kolik třeba lidí z té Jižní Ameriky nebo z Asie to sleduje. Myslím si, že v Asii jako to určitě budou sledovat hodně, ale jestli i v té Jižní Americe, tyjo, no zajímalo by mě to, bylo by to jako zajímavá studie. No právě, velmi, velmi, velmi zajímavé taky, tak čo mi napadlo, kto vie. Pojď de Boer. De Boer již není trenérem Nizozemska. Ve skupinové fázi Euro 2020 jeho svěřenci vyhráli všechny tři zápasy, zklamání však zažili hned na začátku vyřazovací fáze. Jsem zklamaný, každý z nás si představoval jiné pokračování. Měli jsme několik šancí, ale tohle je sport na nejvyšší úrovni. Jeden moment vám může zcela převrátit svět a my musíme tuhle lekci akceptovat, uvedl De Boer. Nakonec jsem to já, kdo je za porážky zodpovědný. Nebyl to náš nejlepší zápas, ale zase to nebylo tak, že bychom nedominovali. Zakončil pozápasovou tiskovou konferenci De Boer, který vlastně i rezignoval. Jo. Yes, rezignoval na post trenéra, i když možná to bylo takový, že mu řekli, hele, stejně bychom tě vyhodili, tak rezignuj, ať to vypadá líp. A aby odešel jako s nějakou jakoby prostě větší jakoby hrdostí. Ale De Boer prakticky jako, hele, takhle. To euro byli Holanděni fakt jako skvělí a výborně se na to koukalo, až mě to u De Boera překvapovalo. Ale potom jako šilhavý ho totálně přejel, no, v tom zápase, ve kterém vlastně Holanděni prostě upřímně jako měli jít dál, jako jednoznačně, prostě ta kvalita toho kádru je určitě dál než Češi, že jo. Takže tam je to určitě obrovský zklamání a upřímně jsem zvědavý, kámo, kde De Boer bude třeba trénovat, protože jako tohle taky bude braný jako velký neúspěch, když se vypadlo už v osmifinále a navíc s Čechama. Ale kámo, my jsme se přece naposledy dívali, víš, na toho De Boera a že on byl skoro všude neúspěšný poslední dobou. Že ani jeden jsme nechápali, jak se vůbec dostal do té repre. Samozřejmě má jméno z minulosti, že jako hráč, ale i tak, no. Tak v Crystal Palace 7 zápasů, 7 prehier. No, to je jako úplně šílené. A nedal ani gól, no. Na čo vlastně kritizoval José Mourinho, no. On ho opísal jako nejhoršího manažera v historii Premier League, lebo tam akurát pamätám si to obdobie, kedy sa Frank de Boer hovoril, že vlastne ako bude využívať, alebo niečo kritizoval, alebo niečo také ako využívanie Rashforda pod Mourinho, alebo niečo také. No a Mourinho sa do toho akože brutálne oprel, že čo mu chce rozprávať najhorší manažer v histórii Premier League, akože ho neberie ani ako vážne. No a potom pozerám, že trénoval Atlantu United, teda v MLS-ku. No a potom vlastne šiel do toho Holandska. Ale ako za mňa je to také, že trénovať repre je veľmi smutné. Príklad. Holandiania boli brutálne dobrí v skupine. Fakt úplne topka. Hovoril som, že oni môžu ísť ďaleko. Potom pri jeden zápas neúspeješ. Možno by tých Čechov 9 krát porazili. A už sa to berie ako neúspech. Ale fakt hali futbal veľmi pekný. Celkovo to bolo veľmi dobré mužstvo. Podľa mňa. Kdežto na druhú stranu. Pozrime sa na Angličanov. Tí nehrajú nejako oslnivo, zvládli nejako kľúčové zápasy, ukopať proste a na Southgate sa už teraz pozerá ako na Boha. Lebo má výsledok, uhral tam tie dôležité zápasy a zrazu je úspešný. Hej? Ako, je to také, podľa mňa v tom repre je taká veľmi tenká hranica medzi úspechom a neúspechom. Skoro podľa mňa neexistuje. Fakt jeden zápas rozhoduje, či si úspešný alebo neúspešný. Ako naprosto. No, takže ako neviem, nemôžem povedať, že by ten Boer ma nejako sklamal alebo niečo, pretože fakt Holandia hrali dobrý futbal až do toho zápasu s Českom.
Souhlasím. A 9krát by možno vyhrali. Teraz mu to nevyšlo a opäť neúspešné angažma, hej, v Crystal Palace vieme a už sa to nejako nabaľuje na neho, že zase bude hodnotený negatívne. Pritom fakt Holandiania, no mňa brutálne bavili s tým tímom, ako hrali. Nie také. Takže keď ten zápas vám nevíde, vás hneď vyhodia a zase máte neúspešné a možno keby bol iný deň, Čechov by prevalcovali a Holandiania by boli vo finále a všetci by uspovali de Búra, že fakt tá hranica úspechu, neúspechu vidíme u Deschampa. Pred 3 rokmi vyhral majstrovstva sveta a teraz vypadol so Švajčiarskom po penáltach a už sa hovorí o odvolaní. No. A je to stále majster sveta. Je to tak, je to tak. No. Veľmi nevďačná práca. Ale zase veľmi by som povedal, že v Chile, pretože dostávať plat mesačne a nemať nejakých až tak veľa tých povinností podľa mňa je veľmi akože celkom fajn. Jo, súhlasím. No. Jadon Sancho prestupuje do Manchester United. Manchester United prostredníctvom oficiálnej stránky s potešením oznámil, že v zásade dosiahol dohodu s Borussiou Dortmund o prestupe 21-ročného anglického reprezentanta Jadona Sancha. Podpis podlieha zmluvným podmienkam a lekárskej prehliadke, ktorá bude dokončená po účasti Sancha na Eure. United zaplatí za jeho služby 85 miliónov eur. Sancho prišiel do Dortmundu v roku 2017 z Manchesteru City za 7,5 milióna eur. S týmom získal nemecký ligový pohár a superpohár. V najvyššej nemeckej súťaži odohral 21-ročný hráč 104 súťažných stretnutí, ktorý strelil 38 gólov a zaznamenal 51 gólových prihrávok. Dvakrát bol v najlepšej jedenástke Bundesligy. Konečne. Konečne je hráčom United. 21 rokov, 85 miliónov. Štatistiky 104, 38, 51. To je úplne šílený. Ja sa na ní hrozne teším. Hrozne moc. Doufám, že bude stejne produktivní ako v Nemecku. No. Ja hrozne sa teším. Pravý křídlo sme vlastne nemieli od odchodu na Nyho, ty vole. Tak ja ani na Nyho tam nerátam. No a kámo, na Nyho hrál. Ale nerátam. No to je jedno. Ale za mňa od odchodu na Nyho pravý křídlo proste nemáme. No. Takže... Za mňa odchodu Ronalda. No. Question, ale Nani tam měl kámo dobrý zápasy. Jakoby. No, to právě že zápasy. No, no on, nebo spíš on na začátku byl dobrý a potom konec toho angažma už měl Nani špatný. No. Ale na začátku byl skvělý. A myslím si, že Sancho prostě je mladý, má všechno před sebou, ta cena je vysoká, ale naprosto odpovídající těm výkonům a potenciálu. Ale ne? Potenciálu ještě. A Borec má 21. Právě. To je Kámo, to je úplně, jako ísť do zápasu s zostavou Rashford, Greenwood, Sancho je úplně jakože mokrý sen. Fakt, Rashford jo. 23, Sancho 21, Greenwood 19, kámo, ale to jsou tak brutálně dobrý hráči. Jako já jsem furt tým Cavani, jakoby, než jako jasné, Greenwood. Jako jasné. Jako já furt, to mi Cavani jako lepší jak Greenwood momentálně určitě, ještě. Určitě, ano. Ale prostě vieš, taká anglická trojica v United, vieš. Ale určite, jo, do budúcna to je úplne jako masakr, akože to je fakt jako nesmyslná síla, hlavne sú všichni mladí s obrovským potenciálem ešte, takže snad takhle budú tí další roky hráť spolu, no. Ako nechcem to nejako akože prehypovávať veľmi, pretože vieme, že prestupy môžu dopadnúť akokoľvek, potenciál môže dopadnúť akokoľvek, ale... Táto trojica, zvlášť ešte keď je anglická, môže mať brutálne veľkú mediálnu pozornosť a môže sa o nej rozprávať potom aj dlhé roky, že ak budú samozrejme úspešní, že táto trojica patrila k tým najlepším na svete v histórii Premier League. Ako viem, je to strašne skoro. Sancho ešte neodohral ani zápas, ale fakt Rashford 23, obrovský talent, veľmi dobré sezóny za sebou. Greenwood, obrovský talent, viem, úvod tejto sezóny mal ťažší, ale koniec bol brutálne dobrý a stále má iba 19 rokov. Teraz Sancho, brutálne dobrý hráč v Bundeslige, vieme, nemusí mu sať okamžite Premier League, ale potenciál toho útoku je brutálny, či už nejako mediálne v anglické Premier League, pretože mať troch Angličanov na hrote v útoku, dajme tomu v nejakom veľkom zápase, tak to anglické média budú úplne akože v prdeli z toho, že proste sú tam mladí, talentovaní hráči, Rashford, Sancho, Greenwood, traja Angličania, ktorí ťahajú najväčší anglický tým. Akože fakt to má za sebou taký dobrý príbeh, pekne sa to tak akože nafúkne. Fakt to môže byť veľmi, veľmi top. A samozrejme, nechcem odpisovať Cavaniho a podobne, ale je to brutálne také, že pekné, že traja Angličania budú možno
ťahať Manchester United. To bude fakt velká story. Jo, souhlasím, souhlasím. A zároveň jsem i rád, že nebude Martial v základu. Protože... Myslíš? Prvý zápas Martial na levo. Jo, kámo, no. Překvapí tě to, alebo nie? Martial na křídle, Rashford v útoku. Mě to nepřekvapí. Ne. Hele, já doufám, že ne. Já doufám, že i tohle jako značí, nebo je to jasný signál pro Martiala, že jako já upřímně bych ho nejradši prodal, protože on by se dal zpeněžit ještě dobře. Ale opět musel přijít hráč na lavičku jeho no, kvalitu. Jasně, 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 určitě. No. Ono jako na lavičku bych s tím prostě byl v pohodě. Otázka je, jestli on bude chtít být náhradník. No. To myslím si, že už je náhradník, teda ve teraz, doufám v to. No tak jako je, ale otázka je, jestli bude chtít být, víš. Mm. Za mě na lavičku, aj tak prostě bude chodit prvý z té lavičky, jo? No nebude, bude ho chodit první Greenwood. Myslíš? No doufám. OK, tak bude chodit druhý z lavičky, ale stále je to akože velmi dobrá pozícia pre něho. No, určitě. Vyhrát na každej straně, opäť velké plus. A další věc je ta, no, že... Za mě může hrát jenom vlevo, kámo. Jako na hrotení, jo, no OK, v útoku a vlevo, ale ty vole, vpravo jsem Martiala nikdy ani neviděl hrát. OK, tak dobré, napravo, já jsem ho viděl hrát na pravé straně, keď jsem byl na Old Trafford, tak hrál právě krídlo. OK. Ale vím, že aj keď OK, že nemusí hrát napravo, ale víš, jako jsem to myslel, že například jo, bude hrát Rashford naravo, který bude hrát, dajme tomu, že dobré, pravý krídelník, dajme tomu, bude Sancho, který bude hrát zle, tak stále to víš urobiť tak, že dáš toho Rashforda na pravou stranu, dajme tomu, který je lepší napravo jako právě ten Martial, hoci tiež to nie je ideálny post a dáš Martiala na ľavo. Že stále vie alternovať v tom systéme United aj na pravej, aj ľavej strane. Jo. Akože vie striedať oboch hráčov no, v podstate. Jasne, no jasne, jasne. Takže, jo, to je true. Takže veľmi sa na to teším. Ja osobne dúfam, že ja Marcelovi sice neverím už dlhodobo, ale verím, že bude hrať aspoň o 3 levely vyššie, ako dal túto sezónu, ktorá bola katastrofálna. No to doufám. A že dokáže mať nejaký impact práve z tej lavičky, pretože minulý rok bol na lavičke práve iba Greenwood, alebo ten Martial, podľa toho kto. A vieme, že to bolo jediné striedanie, ktoré Solskjaer vedel urobiť, bez toho, aby ten tým utrpel. Mm-hmm. A pevne dúfam, že už keď tam budú na tej lavičke dvaja, že tam bude napríklad Greenwood a Martial, alebo dajme tomu Cavani a Martial, takže obaja dokážu urobiť ten impact a nie iba opäť jeden z tých a zase budeme riešiť, že máme úzky kádze, lebo Martial je 2 roky proste na dovolenke, proste sa prechádza. Takže tajne dúfam, že ten Martial pôjde nahor a že dokáže bojovať a robiť konkurenciu tým ostatným hráčom v tom útoku, pretože mať už 5 top hráčov na 3 posty by bolo akože brutálne dobré a môžeme bojovať kľudne na dvoch frontoch. Ale nie takto, že my jednu zostavu máme a všetci nadávajú na Solskjaera, že nestrieda, ale pritom fakt ani nemá koho, pretože ty kokso náhrada za Bruno je 40 miliónový Van de Beek, ktorý aj tak nehraje a náhrada za Rashforda je Daniel James, hej, ktorý proste kopne a beží, no. Daniel James. Ale je to pravda, no a druhá náhrada je Mata, vieš. Takže no, jasne. Nemôžeme sa čudovať, že Solskjaer nestrieda v tých zápasoch, pretože on fakt nemá koho. Teraz už tam bude mať toho Martiala s tým Greenwoodom. A to už sa dá niečo možno vymyslieť, no. Yes. Už asi no. Tak. Poď, Silva. Andres. Portugalský reprezentační útočník dal v předchozím ročníku Bundesligy 28 gólů za pátý tým tabulky Frankfurt a lepší byl jen bezkonkurenční Robert Lewandowski ze 41 góly. 25-letý Silva využil ve smlouvě s Frankfurtem výstupní klauzuly a v Lipsku podepsal smlouvu na 5 let. Odchází za 23 milionů euro, což je extrémně nízká částka. Jako. Kámo, to je, když jsem toto viděl? Jestli hovorím, jako, že jim drbe? To... A tak ona jako to byla... Jovič? Ona to byla prej jako výstupní klauzula, no. Ale aj tak. Jako, nehněvajte se na mě, ale 23 milionů? Jako to mně přijde taky úplně šílený, no. Kámo, Jovič šel za 60. Kámo, nepřišel on za víc, jak za 23? Ne, on přišel výmenou za Rebiča. Tam byl, myslím, že výmena za Rebiča nějaké milionky. Někdo doplácal, ale že za viac nepřišel. 23 mi přijde jakože strašně málo. Keď tam byla klauzula, OK, jakože Frankfurt s tým asi nič nemohl urobiť, ale jakože... Dívím se, tam tu klauzuli vůbec dali, ty vole. No právě, a má takúto sezónu? A 23, akože to je úplne že top nákup. A keď tam bola tá klauzula, tak ja sa práve že čudujem týmom, ako je Liverpool, možno Chelsea, že to s ním neriskli, akože za 23 miliónov, keď tam bola klauzula. Ako nehnevajte sa na mňa, ale fakt,
ak tam je klauzula výstupná, čo tu vlastne píše, tak ste všetci retardli, že ste ho nebrali. Hoci, to podľa mňa neviedeli možná. Aj. Hoci to je iba one season wonder, môžeme povedať, ale... Ale to za 23 miliónov, akože čo to je pre pána Jana? Souhlasím, no. Ale pro Lipsko je to obrovský nákup a konečne tam budou mít útočníka. No práve, akože brutálny nákup pre Lipsko. Takže ja som zvedavý, akože jak tam bude hrát, jak mu to sedne, jestli dokáže hlavne navázať na túhle sezónu. No, to bude dôležité. To bude dôležité, určite áno, ale vravím, ak tam bola klauzula, tak nechápem týmy, ako je, ja neviem, no proste skoro žiadne týmy nechápem na svete, prečo by túto klauzulu nechceli vyplatiť. A hlavne týmy, ktoré fakt hľadajú útočníka. Akože, ukot. A keď tam tá klauzula nebola, tak 23 miliónov, akože keby to pýta nejaký veľkoklub, tak verím tomu, že Frankfurt pýta 60. Viď no, prípad Jovič. Ale oni si to medzi sebou tradujú v tej nemeckej lige. Ja neviem, či tam majú nejaké dohody porobené alebo čo, ale celkom mi to príde akože strašne smiešne tie ceny v rámci nemeckej ligy. Je to tak, no. Je to tak. Nerozumiem. Fakt nerozumiem. A vlastne on měl jako lepší sezónu než Jovič tehdy, že jo? No jasné. Prostě odchází za třetinovou cenu. Dal viac gólov ako Haaland v nemecké Bundeslige. No, to je úplne šílené. Když řekneš tohle, že má víc gólů než Haaland v Bundeslize. A jak je za 23? No. A keď tady Haaland, ty vole, by šel, podle mě, kdyby neměl výkupku, tak by šel za 200, ty vole, třeba. A keď si to úplne akože prestrelíš, tak ak odrátame, že Haaland vlastne hral v rakúskej lige a mal tam nejaké staty, a keď si to máme fakt iba na tú top úroveň, tak úplne na top úrovni mal Haaland výborný rok a pol, akože fakt šialený, a Silva jeden. Jo. Ako viem, že Haaland väčšie meno, všetko kvalita, dokázal to v Lige majstrov a podobne, ale keď to fakt necháme iba na úrovni Bundesligy, tak Haaland je Bundesligou overený rok a pol, Silva rokom, ale vlastne za ten jeden rok dal Silva viacej gólov ako Haaland. Viem, že je to prestrelené, akože nechcem ich porovnávať, akože, ale chápeš ten point? No je. Že ak môže to 23 pre pána, akože to je... Jako to je crazy, ale on tam musel mít tú výkupku, inak by to nedávalo vôbec smysl. A potom nechápem, prečo ju nikto nevykúpil iný. No, je to zvláštní, no. Je to zvláštní. Pojď ďalšiu Mosese. Legend. Viktor Moses po dlhých rokoch definitívne opúšťa Chelsea. Moses dotiahol do úspešného konca riadny prestup do Spartaka Moskva, v ktorom doteraz hosťoval z Chelsea Londýn. Potvrdilo to v piatok vedenie účastníka Premier League. 30-ročný krídelník v uplynulej sezóne za Spartak odohral 20 duelov. Moses prišiel do Chelsea v roku 2012 z Wigenu, za The Blues odohral 128 duelov a strelil 18 gólov. Z Chelsea vyhral Premier League, FA Cup aj Európsku ligu. Počas kariéry hosťoval aj v Liverpoole, Stoke City, West Ham, Fenerbahce či Interi Miláno. Za Nigériu odohral 37 zápasov, v ktorých strelil 12 gólov. V rokoch 14 a 18 si zahral na majstrovstvách sveta a v roku 2013 pomohol Super Orlom k triumfu na africkom pohári národov. Viktor Moses, najlepší pravý wingback v histórii Premier League. Je to GOAT. Je to tak, asi co k tomu jako říct, prostě chodil po hostovačkách prostě celý život. Pak jednou se tam... Sadl s Kontem. Jako úplně sedl s Kontem, tam úplně tam zbláznila kariéra. A pak se to asi... Ale ako on byl reálně vtedy jakože kľúčový hráč z toho týmu, dá se povedať. Já vím, no právě, on fakt hrál dobře. To je na tom nejvíc. To je jakože mega, mega divné. A potom si ho vlastně Konte stěhal aj do toho, do Interu. Tam už to nebylo ono, Interu. Ale keď si schválně si tam vyhledat tu sezónu z Chelsea... Že koľko tam odhľadal zápasov, ale ako reálne to bol Moses Alonso, wingbacki? Ranec. Akože spätne, keď si to povieš, tak hukot. Kámo, 34 zápasov v Premier League. Je to tak. A to predtým mal neúspešnú hosťovačku vo West Ham. A potom 34 zápasov. To je crazy úplne. Viktor Moses, legend, Ježiš Mária. Akože brutálny hráč. Je to tak. Další. Tottenham angažoval bývalého trenéra Wolves. Tottenham povede od nadcházející sezóny Premier League trenér Nuno Espirito Santo. Zástupci Hotspur oznámili, že portugalského kouče angažovali na 2 roky. On dostal smlouvu jenom na 2 roky, jo, ty vole. A možno bude nějaká 2+1 asi. Je to možný, no. V Tottenhamu Nuno nahradí svého krajana Jose Mourinha
a s mužstvem ho po sedmém místě v uplynulém ročníku čeká start v nové Evropské konfederační lize. Když máte tým s takovou kvalitou a talentem, chcete, aby mohli být fanoušci pyšní a užili si to. Už se těším, až začneme pracovat. Myslím, že řekne, že věří v úspěch konferenční lize. No, asi, hele, já jsem na něj hrozně zvědavý, protože ve Wolves odváděl výbornou práci Nuno Espirito Santo a já jsem hrozně zvědavý, jaký to bude v Tottenhamu. Fakt jsem na to jako zvědavý, no. Protože už to tam na konci ve Wolves vypadalo, že už vyčichlo takový to jeho kouzlo. A já jsem zvědavý, jaký bude kupovat hráči, jestli tam taky bude chodit tolik Portugalců a jak to celý bude prostě vypadat i herně, jak se mu bude dařit. No, bude to zajímavý, no. Já dodám, že mě zajímá strašně, či bude hrát na troch stoperov alebo na štyroch. To má brutálně zajímá, protože v minulé sezóně to zkoušel na štyroch vo Wolves a moc mu to nešlo defenzívně. Tak jsem zvědavý, že či ostane pri tých štyroch alebo půjde na troch. Mimochodom, keď půjde na troch, tak som zvedavý, že koľko mu dá Levy peňazí na kúpu minimálne dvoch stoperov, minimálne pravím, pretože obrana Spurs je katastrofálna, tak to ma veľmi akože zaujíma. Ďalej, ako si vrával tí Portugalčania, to je tak akože ďalšia vec, celkovo herné poňatie, pretože vieme, že Wolves v poslednom roku bol také, že dosť defenzívne, že fakt sa hralo na jeden gól, a keď vieme, že tam mali zranenia a podobné, ale celkovo to herné poňatie ma zaujíma. Ale na druhou stranu, Levy, myslím, v nejakom rozhovore rozprával, že po Mourinhovi chce trénera a chce opäť sa vrátiť k tomu takému početinovskému štýlu, že vychovávať si hráčov, nejaký dlhodobý koncept a podobne. Že toto chce. Toto by s tým Espiritom Santom, ktorý fakt ten Wolves akože brutálne pozdvihol, mohol možno dosiahnuť, neviem. Teším sa na to. Osobne som viac skeptický ako pozitívny. Ak by som mal takto povedať, že skôr tomu neverím, že to bude úspešné. Ďalej si myslím, že tento tréner je klinec do rakvy pre Harryho Kanea. Nemyslím si, že by ho nevedel využiť, pretože Jimenez a Kane sú veľmi podobní futbalisti, čo týka takého sťahovania a takýchto vecí, ale skôr si myslím, že sám Harry Kane si povie, že nehnevajte sa na mňa, ale s Espiritom Santom tu trofej nevyhrám. S Contem by som ju vyhral, keby ste mi ho priviedli. Možno. No, jasne, no. S Mourinhom som vedel, že ju tiež možno vyhrám, ale nestalo sa, ale šanca tam bola, pretože je to víťaz, ale akože s Espiritom Santom fakt len tú konferenčnú ligu asi. Takže za mňa Tottenham opustilo od ambícií, nechcem povedať, že byť top tímom, ale vyhrať trofej minimálne v tejto sezóne a taktiež opustil od ambície presvedčiť Harryho Kanea nejakým projektom, aby tam zostal. To, no, že proste přijmuli to, že tu trofej nevyhrajú ďalší rok. No jasne, no určite, v žiadnym prípade. Jako môže vyhrát třeba nejaký pohár, ale to jako asi nikoho nezajímá, jestli vyhraje, neviem, proste môže samozrejme vyhrát Carabao, môže vyhrát klidne je fake up, ale jakoby, není to prostě premiér, není to ani Liga mistrů, kde jako určitě nevyhrajou, když tam ani nejsou. No právě, čiže za mě už tak trošku upustili, protože angažovat, mať Pochettina, na konci toho angažma byla velká věc, mať Mourinha byla tiež velká věc, která něco znamenala teraz. Espirito Santo, já se mám rád, nemám proti němu nič, ale fakt vravím, že byť Harry Kane, tak nepoviem si, že wow, ideme trénovať Espirito Santo, že teraz urveme tú Premier League, teraz urveme top 4 určite. Nie. Takže ak Kane ostane iba na silu, neverím, že ho presvedčia novým projektom Nuna Espirita Santa. Ne, tak oni proste má smlouvu dlouhodobo, oni ho aj nemusí presvedčovať. Ako ja viem, ale vravím, že nemusia, ale už tam ostáva tým pádom na silu, lebo tam ostať nechce. Ale vravím, keby prišiel Conte, tak verím tomu, že Conte povie áno, Kane, ostaň, vyhrajeme to a Conte mu by som skôr uveril ako Espiritovi Santovi. Tak ako Conte mu bych určite uveril, no. Chápeš ma, čiže vravím trošku za mňa také, že ambície upustené a snaha zachrániť Kanea, aby nebol v klube nespokojný, je v koncoch. Takže je to tak, no.
Toni Kroos oznámil koniec repre kariéry. Stredo podľa Realu Madrid zverejnil informáciu v piatok na webe v podcaste, ktorý robí ho brat Felix. Wow, to bolo veľmi zaujímavé oznámenie. Rozhodnutie padlo, je nemenné. Je to na prospech mňa a mojej rodiny. Chcem byť s ňou, chcem byť otec a manžel. Nemecko som ho reprezentoval až doposiaľ a bolo mi jasné, že na MS 2022 v Katare už nebudem k dispozícii. Povedal 31-ročný hráč, ktorý Die Mannschaft reprezentoval v 106 medzištátnych zápasoch. Kroos si zahral na troch finálových turnajoch MS, okrem zlatého v Brazílii aj v 2010, v Juhoafrickej republike a v 2018 v Rusku. Na konte má aj Euro 2012, 2016 a 2020. Počas kariéry pôsobil na klubovej úrovni v Leverkusene, Bayern Mníchov, Reale, kde trikrát vyhral Ligu majstrov. Ja si osobne myslím, že to ešte mohol ten rok poťahať a ísť aj na tie majstrovstvá sveta 2022. Tam podľa mňa ešte mohol byť k dispozícii. Je to behom sezóny sa hrá to Euro šialené, či sveta majstrovstva šialené. Takže vlastne to leto by už mal aj tak free. Myslím si, že nominovaný by asi bol. Otázka, čo Flick a jeho prestavba. Ale zase, keď sa pozrieme na tú zálohu Nemcov, je tam stále Kimmich, je tam Gorecka, je tam teoreticky stále na tých majstrovstvách sveta 2022 ešte aj Gundo, je tam Musiala, je tam kopec hráčov, že záloha akože nebude asi nejako trpieť, ale končiť nemusel ešte asi, ale ten rok ešte mohol potiahnuť. Jo, souhlasím, ale myslím si, že možná to udělal i právě z toho úhlu pohledu, že by třeba už pak nebyl v základu na to mistrovství světa. Víš, že tam je dost pravděpodobný, že bude hrát Kimmich s Goreckou prostě. No, pod Flickom je to asi tutovkové. Právě. A podle mě nechtěl končit jako náhradník, takže z tohohle pohledu si myslím. Ako nechtěl končit jako náhradník, ale keď si vezmeš, ten německý tým je stále jakože velmi mladý, teraz přichází nějakou obmenou, která podle mě, jako vím, že Němci vypadli, ale celkovo ten tým, keď se pozrieš, Sané, Gnabry vyhoreli a tak, ale je tam stále Werner, Havertz, že je tam potenciál ísť nahor a možno o dva roky budeme hovoriť o Nemcoch ako o top aspirantoch na majstrovstvách sveta. Že tí hráči v ofenzíve chytia formu a podobne a mohol možno ešte skúsiť zabojovať o tie majstrovstvá sveta, zvlášť keď sú hneď na rok. To nie sú ďalšie dva roky, ale to je fakt na rok. Čiže za mňa mohol to skúsiť, neviem, ale musíme to akože akceptovať rozhodnutie, ale skúsiť tie majstrovstvá sveta, zvlášť keď sa hrajú v strede sezóny, asi mohol a mohol zabojovať o ten titul majstra sveta. No ale OK, nie, tak nie. That's it. No je to tak, no. A Luke Shaw nechápe opakující se kritiku od Mourinha. To je hrozně dlouhý, jo, tady. Luke Shaw se pod Mourinhem nedokázal dostat do formy. To se mu povedlo až po jeho odchodu v prosinci 2018 a znovu si tak vybojoval místo v anglické reprezentaci. Už jsou to 3 roky, ale José Mourinho stále Shaw kritizuje. Jeho standardní situace proti Čechům popsali jako špatné, jako velmi špatné a slabé. Luke Shaw jeho kritice ale nerozumí. Upřímně řečeno, nějak tomu nerozumím. Nevím, proč v tom stále pokračuje a chce na mě ukazovat. Nemám pocit, že mé standardní situace byly tak špatné, jak tvrdí. Možná se mi tam něco nepovedlo, ale byl to třeba jeden rok ze 3. Podívejte se, musí dělat svou práci. Má svůj názor, jsem zvyklý, že o mě říká negativní věci, takže tohle prostě vypouštím. Nechám to tak, ignoruju to, jen se soustředím na to, co říká náš trenérský tým, a co říká Gerrit, jo, že myslí Southgate, to je pro mě důležité. Mourinho o mě rád hodně mluví, všichni to mohli vidět, ale je to jen jeho názor, může si říkat, co chce. Zaměřuji se jen na sebe, zahrávám standardní situace i v Manchester United, takže to nebylo něco, na co jsem nebyl připraven. Já se snažím jít dál, ale on to neumí. Neustále o mě mluví, což mi připadá docela divné. Dokonce i někteří další hráči mi říkali, co má za problém, proč stále mluví. Prostě potřebuje jít dál. Doufejme, že to nakonec udělá a přestane se o mě zajímat. To, co teď říká, není nic ve srovnání s tím, jak to bývalo. Jsem naprosto upřímný. Hodně jsem dospěl, za 3 roky, které jsem s ním strávil, jsem se toho hodně naučil. Zdá se mi snadné ho teď ignorovat a dokonce se tomu smát, ale je lepší to ignorovat a jít v životě dál. Jako asi kritizovat momentálně Shaw je asi jako hodně mimo, co jsme řešili. Ale jako Mourinho je na něm stále jakože zasednutý. Jo, oni si museli, kámo, něco udělat, protože nevím proč. Tak víme, že Shaw ani nehrál, kámo, ani jeden tak některý ani byl ani na lavičce za Mourinho. Nevím, jestli to pamatáš zpětně. Jo, vím, no. On museli si něco udělat, jakože prostě, že to není jako normální. A hlavně jako teďka
kritizovat Lukáše, to je úplně jakože. A jeho štandardky jsou podle mě velmi dobré. Já nevím, jaký má akože pomer gólov a asistencí z těch štandardek, ale prostě vždy, když to kope show, akože takovou tu centrovanou loptu, tak vždy je z toho nebezpečně podle mě. Akože on to fakt kope velmi dobře podle mě. Souhlasím. Takže jako já nechápem, proč, ale akože Mourinho je s tím trošku taky trápný. No. V kuse. Něco proti showovi mal. Nevím, že show hral pod jeho vedením dobře, protože i když hrál, tak nebylo to uchvatné, ale víme, co dokáže právě ta důvěra v toho hráče, hej, vidí Rudiger, Christensen a podobně, že fakt hráli pod jinými manažermi zle, potom dostali důvěru a zrazu hrají dobře. Takže možno aj show vtedy nebyl, že zlý, ale prostě celkovo ten vztah s Mourinhom nebyl dobrý a ona ta psychika dělá hrozně moc. No právě, jakože strašně dělá. Vidíme to teraz, jakože show prostě to je nový anglický Roberto Carlos, jo, takže len s trošku slabšou ľavačkou, ale hraje fakt výborně, takže nechápem, čo akože proti němu Mourinho má, ale to je klasický Mourinho prostě. Takže my ho máme radi, ale jako někdy mu kvalitně jebe na hlavu. Je to tak. No. Prostě mourek, prostě ale mourek. Aspoň je s ním sranda. Po tu Barcelonu rovno. Okej. Okay. Barcelona může získat odškodnění za zranění Dembeleho. Dlouhou absenci má před sebou Ousmane Dembele z Barcelony. Francouzský reprezentant si na mistrovství Evropy poranil koleno, s nímž zamíří na operaci, po které bude chybět až 4 měsíce. Z tohoto důvodu může Barcelona požadovat od FIFA odškodnění za čas, který Francouz stráví mimo hřiště. Podle dokumentu vydaného FIFA v roce 2018 a aktualizovaného v březnu 2019 mohou kluby obdržet náhradu za zranění svého hráče, které utrpí během utkání národního týmu od ledna 2019 do prosince 2022. Proč jenom v tomhle období? No to je, nevím, to je zvláštní, ne takový? Nie, že vtedy platí práve to odškodňovanie, že ak sa zranili v čase... Ale termínu a pak už ne? No a to neviem. Jakože by to bolo kvôli tomu mistrovství v roce 22 možná? Ono to má nejakú lehotu a to bude nejako potom zase aktualizovať ten update, vieš, akože... Jo, no to píše, no, neviem, podľa dokumentu vydaného FIFA v roku 2018 a aktualizovaného v březnu 2019, tak asi to má nejakú trvanlivosť alebo tak, ako nejako, že možno prejde 2022 a potom sa urobí nejaké nové podmienky, nejaké nové pravidlá, nejaké iné finančné odškodňovania. Myslím si asi, že asi to úplne nevymizne, nie? Tak to by bola blbosť. Nevím, jako nechápu to moc, no ale každopádně jenom v dokumentu jsou zahrnuty různé druhy zranění, kromě úmrtí hráče, trvalého zdravotního postižení nebo výdajů klubu na pozdější léčbu. Maximálně výše náhrady škody je stanovena na 7,5 milionu euro ročně. Počítá se na základě odměny hráče v klubu bez jakýchkoliv bonusů. FIFA má vyhrazený rozpočet na kompenzace ve výši 80 milionů euro ročně na ty zranění hráče. Pokud chce Barcelona tyto peníze použít, musí předložit příslušné dokumenty FIFA nejpozději do 28 dnů od zranění Dembeleho. Křídelník Barcelony se zranil 19. června, proto má klub čas do 16. července. Kromě kompenzace od FIFA může Barcelona počítat i s penězi z pojištění, které kryje francouzský fotbalový svaz. Opýtám se tě jednu otázku, která mi napadla, jak jsi to čítal. No. Je to to nejlepší věc, kterou Dembele spravil za Barcelonu, odkedy tam prestúpil, že jim zarobí 3 miliony? Jako to by mohlo někrutý o mě některý zápasy dovolí. Ale upřímně povedz to. Jako ne, to... tak měl některý zápas tam měl jako dobrý. Některý zápas tam měl dobrý, ale jakoby paradoxně to pro Barcelonu je jako úplně tragický, protože mu po sezóně končí smlouva a oni ho teďka neprodají, že jo? Je to pravda, ale zarobím 3 miliony. No. Nebo 4 možno. No. Možná i 5. Super, ale jako pro Barcelonu jako velmi negativní zpráva, protože ho nedokážou zpeněžit a odejde jim zadarmo, což v jejich momentální finanční situaci je jako totální tragédie. A tak by šel za kolko? No nevím, ale jde by měl jít za 20, kámo. Kámo, Andres Silva je za 23. Kdyby jsi to takhle počítal, tak Haaland za 18. Bo. Solanke za 3? Solanke by si doplácel 10, jo, nevím. Ako neviem, no.
Akože Barca, ako mne ten celý akože odstavec prišiel veľmi vtipný, že proste už také veci sa riešia v súvislosti s Barcelonou, že už asi, že už vieš, keď sa takéto niečo rieši, že asi Barca je proste s tými financiami úplne, úplne v prdeli, vieš. Keď sa rieši, že dostanú 2,5 milióna proste za hráča, pri tom, že v článku, že Sancho prestupuje do United, že City dostane nejakých 15, toho prestupu sa vôbec nerieši. Ale proste Barca dostane 2 milióny za to, že sa Dembele zranil a vlastne nič ani nerobí, len sa kúsa je zranený, chápeš? Ne, ale zranil sa v repre, tak ako OK, dostanú poistku, wow, super, Barca zachránená. Barca zachránená, Dembele zachránil Barcelonu. Nadpis rozkecána. Nadpis rozkecána, Dembele zachránil Barcelonu. Od bankrotu. OK. Kurva. No dobrý, hele, díky všem, kdo to poslouchali až teďka. A vidíme se v týdnu, nahráváme Arsenal. Arsenal a potom rozkecáno yes, a potom Liverpool. Ty vole, po dlouhý době Arsenal, takže se máte na co těšit. Takže... Určitě. Hlavně robíme si z nich prdel, robíme si z nich prdel celý čas, kdy, odkedy robíme podcasty, hlavně poslední rok si z nich robíme takú prdel. Jako extrémní, no. No, musíme si nějaké joky nachystat na to. Je to tak, ale tak fanoušci Tottenhamu s tou užijou. I Chelsea. Aj Chelsea. Takže tak. No dobrý, hele, vidíme se u dalšího podcastu, mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj.